děkuji za tuto příležitost. Ráda se samozřejmě podělím s novinkami týkající se přijímacího řízení. Když nevím, asi nebudu mít úplně dobré zprávy v legislativním procesu, co se týče změn přijímacího řízení, tak máme několik vlastně novinek, ale vše je zatím v procesu a víceméně v tuto chvíli nemůžu podat žádné úplně konkrétní informace, respektive nemůžu vám potvrdit žádné změny, které ministerstvo plánuje. Tak já se přesunu k těm legislativním úpravám, které aktuálně platí. Tak, co se týče teda legislativního ukotvení, které se týká přijímání uchazečů ze zahraničí do středních škol, tak v tuto chvíli stále platí ta původní právní úprava, kterou znáte z minulých let. Ta je v paragrafu 20 odstavec 4. A ta vlastně říká, že osoby, které již předchozí vzdělání proběhlo v zahraničí, respektive mimo území České republiky, tak se jim na jejich žádost promíjí přijímací zkouška z českého jazyka. A tato přijímací zkouška je nahrazená rozhovorem. Tak, a teď se dostanu k těm legislativním změnám. Určitě jste zaznamenali, že aktuálně je poměrně velké téma úprava přijímacího řízení obecně do středních škol v souvislosti s digitalizací přijímacího řízení. A to je teď vlastně taková jakoby nejaktuálnější změna, kterou ministerstvo připravuje. A všichni pevně doufáme, že tak, jak ji avizujeme, tak bude platná od 1.1. roku 2024. A je to tedy naprostá priorita. V této legislativní úpravě, co se týče přijímání uchazečů ze zahraničí, se víceméně nic nemění. Měli jsme některé připomínky v rámci připomínkování novely zákona, že z té novely vlastně jakoby vypadlo jeden odstavec nebo paragraf, který se v podstatě explicitně týkal toho, že se promíjí ta zkouška z českého jazyka. To víceméně nesouvisí s nějakou plánovanou úpravou. Odstranění tohoto paragrafu bylo v plánu již dříve, protože víceméně je duplicitní. Jinými slovy, to, že tedy žák ze zahraničí koná pohovor z českého jazyka, říká ten paragraf 20, a následně obdobné ustanovení je ve vyhlášce, to znamená druhé ustanovení, které bylo v tom zákoně, zmizelo víceméně jenom z technických důvodů. Tady vidíte tou kurzívou vlastně ustanovení, které je navrženo v té vyhlášce, která ale je aktuálně v mezirezortním připomínkovém řízení, takže samozřejmě nevíme, v jaké podobě bude schválena, nicméně nepředpokládáme v tomto znění změnu. A ani oproti původní vyhlášce tam nedošlo k veliké změně. To znamená, zase říkáme, že tento žák nekoná zkoušku z českého jazyka, respektive nekoná ten písemný teze vzdělávacího oboru český jazyk a literatura v rámci jednotné zkoušky a v rámci školní zkoušky nekoná ty části přijímacího řízení, které ověřují znalost českého jazyka. V této souvislosti v podstatě to znamená, nebo říkáme, že to neznamená, že cokoliv, co je v té školní části česky, tak to má být odpuštěno. Je to opravdu, jsou to jenom části, které by explicitně zkoušely gramatiku nebo nějaké prostě obdobné záležitosti, které jsou v té jednotné zkoušce. Takže třeba stačí jenom vlastně vyndat z té školní části tyto oblasti a pokud je třeba druhá část té školní části zaměřena na logiku nebo na matematiku nebo na nějaký všeobecný přehled, tak tyto části tam samozřejmě lze nechat. Tak, v tom novém znění dále v té nové jakoby vyhlášce je řečeno, že se posílá pozvánka ke školní zkoušce a k jednotné zkoušce. Navíc se tam objevuje, že se posílá pozvánka i k rozhovoru a to bylo výslovně jakoby řečeno, ten rozhovor dříve tam nebyl, ale neznamená to nic specifického, prostě jenom se jakoby upřesnilo to znění. Tak,
Takže to je vlastně novela, která je plánována od 1. 1. roku 2024 a týká se především přijímacího řízení. Ale už minule, jsme se tady setkali, tak v podstatě jsem se zmiňovala o tom, že je plánovaná jiná novela školského zákona, my tomu říkáme pracovně vlak 1. A v této novele školského zákona bylo naplánováno, že bude daleko přesněji specifikováno, kterým uchazečům ze zahraničí je ta přijímací zkouška z českého jazyka prominuta. V tom původním znění, které jsem minule představovala, bylo v podstatě řečeno, že se posuzují 2 roky ze 4 předchozích. To aktuální znění, které je v současné době na Legislativní radě vlády, tak se trošičku upřesnilo, protože v podstatě jsme došli k závěru, že tím, že přijímací řízení jsou v polovině školního roku, tak by bylo jakoby velmi komplikované a výkladově nepřesné, pokud bychom říkali, že se posuzují 4 školní roky, protože by nebylo zřejmé, od kterého okamžiku se ty 4 školní roky posuzují. Takže víceméně došlo k terminologickému zpřesnění, ale ten význam je stále stejný. To znamená, v tom návrhu je řečeno to, že se promíjí tedy zkouška žákům, kteří pokud aktuálně v ten školní rok, kdy podávají přihlášku, tak jsou mimo území České republiky a k tomu tedy musí mít vysvědčení ještě z 1 roku v zahraničí z 3 roků předtím. To znamená ten jeden školní rok, kdy jsou v zahraničí plus 3 roky předtím. Tak to je ten bod A. Bod B je pro žáky, kteří aktuálně už se vzdělávají na území České republiky, to znamená, oni k tomu přiloží dvě vysvědčení ze zahraničí a posuzuje se to z 3 let před tím aktuálním rokem, kdy v tom zahraničí, kdy podávají přihlášku do středního vzdělávání. Obdobně se, jenom pro vaši informaci, změnilo i ustanovení týkající se maturitní zkoušky, kde obdobně došlo ke zpřesnění, ale vlastně význam zase zůstává tak, jako byl, to znamená, posuzují si 4 roky z 8. Tak. Nyní se teda posunu z toho obecného legislativního ustanovení týkající se uchazečů ze zahraničí. Ještě možná dodám, že ta novela, o které jsem hovořila před chvílí, je teda nyní na Legislativní radě vlády, pozdržela se z nějakých důvodů, z důvodů jiných témat, které ta novela obsahuje a které nejsou ještě zcela vyjasněny. Předpokládáme její účinnost od září příštího školního roku, to znamená v tomto školním roce tedy ještě platí to původní legislativní ustanovení. Tak a teď se tedy dostávám k přijímání uchazečů z Ukrajiny. Tito uchazeči mají tedy v zákoně Lex Ukrajina možnost vydání opatření obecné povahy pro účely přijímacího řízení. A to opatření obecné povahy v tuto chvíli ještě není vydané, ale jednáme o něm na ministerstvu a vlastně aktuální verze, která je projednávaná, kterou vedení ministerstva prosazuje, taková, že to opatření obecné povahy bude víceméně v naprosto stejné podobě, jako bylo v loňském roce. Takže ještě nevíme, jestli opravdu v této podobě bude vydáno, ale předpokládáme, že ano. Jinými slovy, platí tedy stejné úlevy, které měly uchazeči z Ukrajiny v loňském školním roce. Tedy většina z vás je zná, já je v rychlosti zopakuji. To znamená, o prominutí zkoušky z českého jazyka může požádat žák cizinec, žák z Ukrajiny, i když jeho předchozí vzdělání proběhlo v České republice. A bez ohledu na to, jak to vzdělání bylo dlouhé, zůstává tam teda ta povinnost ověřit český jazyk rozhovorem. Zůstává tam ta možnost, že žáci z Ukrajiny budou moci na žádost konat písemný test z matematiky v ukrajinském jazyce. To znamená, tedy jednotná zkouška z matematiky bude přeložena do ukrajinského jazyka.
A zůstává možnost, že školní zkouška se může rovněž konat v ukrajinském jazyce a pokud se teda v ukrajinštině nekoná, koná se v českém jazyce, tak automaticky ten žák má právo na navýšení času o 25% a použití překladového slovníku. Je to z toho důvodu, aby nedocházelo k zbytečnému zatěžování školských poradenských zařízení, protože ti uchazeči by museli navštívit toto zařízení a musela by jim tato úleva a byla by jim pravděpodobně umožněna. A tady bych měla jednu takovou poznámku pro ředitele nebo pro zástupce střední školy, pokud tady nějací jsou. V podstatě v loňském roce poměrně hojné množství docházelo k tomu, že když byly zadáváni uchazeči z Ukrajiny do CERTISu, do toho systému, kam se zadávají z důvodu jednotné přijímací zkoušky, tak v tomto systému je v podstatě tlačítko UA, které oni jakoby označili a tím bylo zřejmé, že ten uchazeč koná zkoušku z matematiky v ukrajinském jazyce. Nicméně je zde další tlačítko, které v podstatě zařazuje žáky, kteří mají nárok na navýšení času. Jsou to žáci s různými uzpůsobeními a v podstatě střední školy, pokud konali školní zkoušku, tak zároveň označovali ty žáky z Ukrajiny i tím tlačítkem, že mají nárok na navýšení času 25%. Tam je potřeba, aby toto tlačítko teda označováno nebylo, protože, když to tak řeknu, tak Cermat, jakoby Cermatu je jedno, nezajímá ho, že teda u školní zkoušky je navýšen čas o 25%, on to potřebuje z důvodu jednotné zkoušky. A když teda byly stisknuty obě tyto tlačítka, takže já konal zkoušku v ukrajinštině a ještě měl navýšený čas, takže bylo velmi komplikované to nějakým způsobem rozklíčovávat. V loňském roce jsme se taky setkávali se situacemi, kdy ti žáci z Ukrajiny v podstatě na jeden obor vzdělání žádali o to konat matematiku v ukrajinském jazyce a na druhý obor žádali konat ji v českém jazyce, protože třeba se tak učili ve škole, bylo jim to nějakým způsobem bližší, chtěli si to vyzkoušet, v které té variantě budou úspěšnější. To znamená, z tohoto důvodu v tom letošním opatření obecné povahy bychom rádi jakoby vymazali to slovíčko školní, jako tam máte škrtlé. Jinými slovy, když ten žák z Ukrajiny tedy bude konat zkoušku z matematiky v českém jazyce, tak rovněž bude mít nárok teda na navýšení času 25%, aby nemusel chodit do poradny. Tak, tu skutečnost, že ten žák má nárok na tyto úlevy, které jsem nyní zmínila, tak musí dokládat zase nějakým dokladem v pase nebo nějakým prostě dokladem, kterým dokladuje, že je cizincem podle toho zákona Lex Ukrajina, tedy je pod dočasnou ochranou. Víme, že máme poměrně velkou část žáků, kteří přišli z Ukrajiny, ale získali trvalý pobyt nebo nějaký jiný způsob pobytu a nejsou pod tou dočasnou ochranou. Bohužel na tyto žáky se tato způsobení nevztahují a musí prostě navštívit poradnu a musí v podstatě žádat o případné navýšení času v poradně a o ty ostatní úlevy žádat nemohou. Tak, co tedy v podstatě musí žák z Ukrajiny udělat nebo o co musí požádat? Tak, ze zákona Lex Ukrajina zůstává, to neřeší opatření obecné povahy, zůstává ta možnost, pokud nemají vysvědčení z Ukrajiny, tak známky dokládají čestným prohlášením. Tady bych ráda zmínila, že pokud zejde v platnost legislativní úprava k digitalizaci přijímacího řízení, o které jsem se zmínila, tak tam nastává změna v tom, že veškeré přílohy, které žáci budou přikládat k přihlášce, tak nemusí být nijak úředně ověřeny, ale stačí přikládat prosté kopie. Jinými slovy, stejné pravidlo se bude vztahovat tedy i na žáky z Ukrajiny. To znamená, že pokud
přikládají originál vysvědčení a samozřejmě to teda bude platit, ale i pro všechny ostatní cizince. Pokud budou přikládat originál vysvědčení ze zahraničí, tak to nemusí být úředně ověřená kopie, bude to běžná kopie. A překlad, který k tomuto dokladu musí přiložit, pokud ředitel školy nesdělí, že ji nepotřebuje, tak rovněž nemusí být úředně ověřený. Myslím, že to bude velká úleva pro žáky ze zahraničí, protože to je to stálo jednak samozřejmě organizační problémy a jednak je to stálo nějaké finanční prostředky. Takže překlad může být jakoby zcela volný, obyčejný, vykonaný například rodičem a pouze v případě, že by ředitel té střední školy měl nějakou pochybnost o originálu toho, kterého dokladu, tak si může vyžádat originál, rovněž si může samozřejmě vyžádat úřední překlad a ten žák, ten uchazeč je povinen jej předložit až na tu žádost. Pokud ji nepředloží, tak samozřejmě se považuje tento doklad za nepředložený. Tak, jenom pro vaši informaci, ty doklady v podstatě, ty prosté kopie se budou přikládat buď do toho informačního systému, pokud bude žák podávat přihlášku elektronickým způsobem, že víceméně ten doklad vyfotí nebo převedou do PDF, vloží jej do toho systému, anebo jej prostě úplně obyčejně okopírují a přiloží jej k přihlášce. Tak. Tady jsem nechala tabulku k převodu známek z ukrajinštiny, ale to jste se určitě již setkali v loňském školním roce, takže to nebudu více zmiňovat. Tak, co žáci z Ukrajiny dále přikládají, takže kromě toho čestného možnosti přiložit čestné prohlášení, dávají žádost tedy o prominutí zkoušky z českého jazyka, pokud ji nechtějí vykonávat, žádost o konání jednotné zkoušky z matematiky, pokud ji chtějí konat v matematice, nemusí to být automatické, no a kopii tedy dokladu o vízu strpění. Tak, jenom tady poznamenávám, že se to dává volnou formou, již nebude platit, že se to dává na rubovou stranu přihlášky, nebo ty přihlášky budou nové, budou vypadat jinak, takže prostě se to přiloží volnou formou na volném listu papíru napsané a přiložíte se to buď k přihlášce, nebo se to zase opět vloží do systému, kam proto bude nějaké tlačítko. Všechno tohle to platí pouze v případě, že bude tedy uzákoněna ta legislativní úprava k digitalizaci přijímacího řízení. Tak a nyní se už dostávám vlastně k oblastem, které se v tuto chvíli nějak nezměnily a jsou stejné jako v loňském roce a jako ve všech letech předtím. Co se týče té formy rozhovoru nebo rozsahu rozhovoru, my jsme zaznamenávali nějaké informace o tom, že není jednotný na jednotlivých školách, na jednotlivých oborech vzdělání, je ten rozhovor jakoby neprůkazný, není jednotný, jsou různé úrovně, různé obtížnosti a samozřejmě se to může stát někomu nespravedlivé. V té souvislosti se otevřelo téma, zda nějakým způsobem ten rozhovor nekvalifikovat a nedat mu nějaké jednotné parametry. Diskutovala se i možnost, že by se uznávaly některé certifikáty. Je to téma, které je v tuto chvíli úplně čerstvé, čerstvě otevřené na ministerstvu, bude se o něm diskutovat a pokud by teda k nějaké změně došlo, tak by bylo určitě ne v letošním školním roce, možná nejdříve v příštím školním roce, ale je to jedna z variant, že by se udělala prostě nějaká jednotná kvantifikace těch pohovorů. Nicméně v letošním školním roce pořád platí to, že se ten rozhovor dělá jakoby vzhledem k tomu oboru vzdělání, na který se ten žák hlásí. To znamená, je to jakoby podstatná informace, může se opravdu na jednotlivých oborech vzdělání lišit. Asi gymnázium bude mít třeba jiné nároky, než například nějaký učební obor bez maturitní zkoušky. A hlavně i ta slovní zásoba musí být samozřejmě jiná. Je prostě důležité, pokud se žák hlásí na nějakou odbornou školu, aby měl tu odbornou terminologii, v uvozovkách odbornou, nemusí samozřejmě znát termíny, které se teprve bude učit na té střední škole, ale nějakým způsobem musí třeba chápat instrukce, které mu v těch prvních
měsících, letech ten vyučující ve škole dělá i vzhledem k bezpečnosti práce a k nějaké schopnosti samozřejmě se v tom oboru vzdělání vzdělávat. Takže to znamená, že ten rozhovor opravdu by měl být zaměřený nebo by měl být vzhledem k tomu danému oboru vzdělání. Zároveň ale ty otázky nesmí překračovat rámcový vzdělávací program, to znamená, neměly by směřovat, jak jsem teď zmiňovala, k tomu, co se teprve bude ten žák učit, ale měly by být odpovídající znalostem žáka základní školy. Vzhledem k tomu tedy, že se objevovaly různé stížnosti a důvody k odvolání, tak opravdu důrazně apelujeme na to, aby u toho rozhovoru bylo ideálně více pedagogických pracovníků, znamená byl komisionální, ideálně samozřejmě ze tří pracovníků, aby tedy to nebylo slovo proti slovu v případném konfliktu a aby z toho rozhovoru byl učiněn záznam. Je nezbytně nutné, pokud dojde k odvolání, tak aby odvolací orgán měl nějaký písemný záznam, proč bylo rozhodnuto, jak bylo rozhodnuto, prostě nějaké i záznamy nebo tvorbu toho uchazeče a tak dále. Čím víc podkladů, tím samozřejmě je potom jednodušší prokázat výsledek toho rozhovoru. Co se týče termínu, kdy se ten rozhovor koná, tak víceméně ten rozhovor můžeme považovat za část školní přijímací zkoušky, to znamená to období. Pokud by to bylo podle současného znění, tak je 12. a 28. dubna pro obory s maturitní zkouškou, 22. až 30. dubna pro nematuritní obory. Nicméně tedy doufáme, předpokládáme, že vzejde v platnost nové znění, to znamená to období pro konání školních přijímacích zkoušek a zároveň tedy i rozhovoru se výrazně prodlužuje. Je to z toho důvodu, že se předpokládá navýšení tedy počtu možnosti podat přihlášky ze 2 na 3 a tím pádem v podstatě žák může teoreticky konat 3 školní přijímací zkoušky a aby se ty termíny nekryly, tak se tedy dost zásadně prodloužilo to období pro konání zkoušek a tím se tedy prodlužuje období pro konání toho pohovoru, rozhovoru. Nově už se vlastně do kritérií nepíší termíny školních přijímacích zkoušek a rozhovoru, protože tím úplně nechci tady jakoby zatěžovat vás, ale CERMAT bude vlastně nově přiřazovat jednotlivé žáky do místa konání jednotné zkoušky a aby si teda ředitel školy mohl v závislosti na tom určit termíny školní přijímací zkoušky, aby se to žákům nekrylo, aby nemuseli přejíždět třeba z jedné školy do druhé, tak termíny stanovuje až 14 dní před tedy konáním prvního z nich. To platí i pro ten rozhovor. To znamená, samozřejmě doporučujeme navázat nějakým způsobem, pokud by u vás konal žák jednotnou přijímací zkoušku, tak je asi vhodné v ten stejný den konat i rozhovor. Pokud ji nekoná, tak naopak teda ten rozhovor bude konat nějakém jiném termínu. Nicméně stále platí, že musí konat ten rozhovor ve všech třech školách, do kterých se hlásí. Tak pozvánka v podstatě tam se došlo k technické úpravě, nově obsahuje i termín konání rozhovoru, dříve to legislativní úprav nestanovovala, nicméně se to samozřejmě předpokládalo. Tak, výsledek toho konání rozhovoru, opět jakoby důležitá informace, nepřidělují se oficiálně žádné body, samozřejmě interně si je třeba nějakým způsobem přidělit můžete, ale ve výsledkové listině neobsahuje žádné body, není to analogie jednotné zkoušky. Výsledkem je opravdu jenom to, jestli žák vykonal nebo nevykonal ten pohovor úspěšně a může tedy nebo nemůže studovat daný obor vzdělání. Pokud uchazeč nevykonal pohovor úspěšně, to znamená nesplnil kritéria přijímacího řízení a i kdyby všechno ostatní bylo zcela nadprůměrné, tak víceméně nemůže být do toho oboru vzdělání přijat,
Pokud bude nová právní úprava, tak se budou vlastně výsledky zasílat do toho informačního systému, který potom bude rozdělovat žáky do jednotlivých oborů vzdělání. A v tomto případě tam bude pro uchazeče, kteří nesplní kritéria, tak tam bude v podstatě přidělen takový specifický příznak, který bude znamenat, že ten žák prostě vůbec se s ním nemůže v tom daném oboru vzdělání počítat a nemůže tam být nikdy za žádných okolností přijat. Takže tohle bude platit samozřejmě i pro žáky, kteří nesplní úspěšně ten rozhovor, přidělí se jim příznak v tom systému, že nesplnili kritéria přijímacího řízení, dostanou se mimo pořadí stanovené a znamená to prostě, že se budou ucházet na těch dalších oborech vzdělání, kam se hlásili a kam tedy případně ten rozhovor vykonali úspěšně. Pokud se jim nepodaří na žádném oboru ten rozhovor konat úspěšně, mají možnost hlásit se do dalších kol přijímacího řízení. Tak. Teď se jenom dostávám k tomu případu, když žák tedy splnil rozhovor úspěšně, dostává se do redukovaného hodnocení. A redukované hodnocení tedy spočívá v tom, že se udělá pořadí všech žáků bez těch částí českého jazyka, vznikne pořadí a to pořadí, které je tedy stanoveno, tak stává jakoby pomůckou pro to, která nám říká, kam toho žáka z Ukrajiny zařadit. To znamená, on se v tom pořadí všech žáků dostal například na 5. místo, potom se vezme pořadí žáků, kteří konali všechny části přijímacího řízení a zařadí se na 5. místo. Další žák byl například na 7. místě, tak se zase všichni ti žáci před ním posunou a dostává se na 7. místo. A takto se vytvoří pořadí uchazečů. V případě nového digitalizovaného systému přijímacího řízení se toto pořadí zašle do systému, jak jsem říkala, a ten systém na základě toho přiřadí uchazeče do jednotlivých škol. Vždycky doporučuji v té výsledkové listině nějak viditelně označit, že šlo o žáka cizince, protože ostatní rodiče v podstatě komentují a různě se odvolávají na to, proč některý žák měl výrazně méně bodů a byl na takovém pořadí. Takže je určitě vhodné nějakou hvězdičkou nějak viditelně označovat, že tento žák byl přijat na základě redukovaného hodnocení. Tak, tady jenom v podstatě už jsem upozorňovala, v loňském roce je už na stránkách Národního pedagogického institutu, které určitě znáte i na stránkách ministerstva, je nějaký vzor záznamu z toho rozhovoru. Je to opravdu jenom návrh, jenom pro vaši inspiraci. Můžete si jej udělat dle svých potřeb, tak jak vám vyhovuje, nicméně vždycky opravdu by tam mělo být. Jednak by ten záznam vždycky měl být udělaný a vždycky musí být tam zaznamenán výsledek, zda ten žák uspěl nebo neuspěl. A vždy by tam tedy měly být uvedené osoby, které byly účastny toho rozhovoru. Případně tam samozřejmě může být nějaké jejich vyjádření, aby ovšem byl písemný záznam. Tak to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost.